Čau, dis lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z Retransport Fever. Tak, hrajeme na nejtěžší úroveň, uvidíme, jak se daleko dostaneme. Zatím máme vybudovaný jeden vláček, který nám vozí ropu, z který se nám dělá palivo, který vozíme do městeček. A do městeček dovážíme i jídlo. Jídlo a krovičky a obilí. Tak, to všechno tam vozíme. Tak jak nám to tady funguje? 34,52, asi koukám zrovna přijel vláček, že nám to hodilo nějaký penízky navíc. Je nám dělají dřív kaplanky, co bychom mohli ještě tady dovymyslet, co by bylo hezky, pěkně, blízko, nádherně. Ten plast je teda pěkně zastrčený, to by člověka z toho i vomily. Ale tady odsud bychom mohli tahat další ropičku nahoru. To bychom mohli. To bychom hodně dobře mohli. A tady byste to dělali. Co tohle to je? Plast. Tady se dělá plast. To je další bláznivá ropa. Kamelomon. Kde je kamelomon? Najděte mi kamelomon. Tady. Kamelomon. Kamelomon potřebuješ trk. Požadavky škovára a produkuje, co bychom mohli, takhle do toho, od týhletý naší prdelky, do toho Baymondu. Si se to budou kluci objíždět jak ty dýti, a to nám celkem jedno, je to tady nějak spojené, není, jak tady vypadá terének. Terének je tady docela, bych řekl, na pohodičku. Menší okresní silnička, to by zase nemuselo stát takových peněz. To by teda stálo hodně peněz. Do prdelky, já to bych potřeboval docela, to by se mi líbilo. Ten kamen. Tak ho budem vozit ho semhle do Clarksonu. No. Protože tady máme vybudovanou všechno. A ty by to tam určitě kluci chtěli, si myslím. 347, to je docela taky velký město. To by jsme mohli pořešit. A jsme zase v krutě v miliardovém ztrátě. Kdy přijede ten blbej vlak. Já už si nechci půjčovat, ty jo, ale brutálně v mínusu to vypadá. Kolik tenhle, ten naše vydělává? Jste to psali, že ty vlaky moc nedokážou. Já ho tady docela vydělal hodně. Co ty pasadení, jsou to přejedený? Nejsou ještě. Tam pořád je volný výrobný prostor na prodej. 408, tak já si teďka stopnu, dostali jsme nějaký prachy, necháme vláček asi sjet z dolu. Tam dovez aspoň to palivo. Doufám. A zůstane mu nějaký penízky na stavbu, aby jsme si nemuseli půjčovat. To není dobré, to je hodně špatné. Jeď rychlej, ty chátrolína. No, já jsem ho nezrychlil, aha. 30 tisíc, aha, tak to jsme si hodně pomohli. Dělej to, toč to tam a vylož to. To je horská dráha, podle tady. A, 82, jsme vůbec nic nevydělali, ty jo. A nic, tak aspoň postavíme základní, ty. Není tady ještě někde blíž ten kamen, my jsme mohli využít informace, továrny, požadavky, produkty kámen, kámen, dva kámeny, kámen zde a kámen zde, co? Co jsem to udělal teď? Kurde, vypadá, že jsem zboural skoro celý kamenolom. Erik, jak je daleko Erik? Erik je tady dole. Máme lodě? Lodě máme. Tady je taky kamen. Ale nikde není nic, z čeho by to vyráběli. Já nechám mezi ten vlak zatím, když tady budeme ještě přemýšlet chvilinku. Oni asi jediný produkt. To dělají asi jenom tady nahoře. Čili jo, ten matroš, to je tady. Ukaž mi, kde je tohle městečko. Jo, to je ono. A to je daleko, to je daleko. To je daleko tuto.
Tady máme druhý. No a tady je něco poblíž hezkýho, ne, tady je uhlíčko. To je taky úplně na nic. Jak se lidově říká. To je kde? Toto je tady a ten kamenolom je až tady dole někde, že? Tadyhle. Pozor, tohle to by nemuselo být špatný, záleží jak daleko. Cesta tady a není. Vypnu si tohle, aby mi to nemoc nemátlo. To by museli celý objíždět, to je zrovna tak blbě umístěný kamenolom. Ale máme 120 milionů. 140, tak si to vypnem. To prdele, tady je zrovna kopec jak bláze. To je za miliardu. Tak tohle taky nebude, to je hodně špatný, to by objížděli skoro přes celé město. To se nám nevyplatí, tak to asi zůstaneme u našeho prvotního plánu, který jsme viděli tady. Tady to vypadá, že to je opravdu nejblíž. A mohli by se tady s tím něco udělat. Protože tady bychom možná tu silnici nějak jakoby prorovali. Kolize při vyrovnávání terénu, neměl taky už vyndej, tyjo. Půl miliardy, to je nesmysl. To bude stát taky strašných peněz, tyjo. Jako šli bychom po vrstevnici. To ne, že ne, kolik stojí tohle ta pomalejší? 63, tohle je ještě lacinější. To tady není ani napojený. No si to zkusíme zkrátit, no. Zkusíme, nakolik nám to vyjde penízku. Máme to tady brát takhle hezky. Ajajaj, co to tady zase. Jsem myslel, že ten kamen bude tak za půl miliardy, že ho odstraní. Super. Rotáčka. Je tam napojený nebo není? Tak. Tak mě to tady zatočíme. 26, zase jsme na tom, ty jo. Tak, my jsme měli. Výbordelně. A teď sem prdneme jedno depíčko, dokud máme nějaký prachy. Máme velký. Budem tomu věřit, to za 14, tady je to úplně, a je to skoro zadarmo. Můžu stavět na rovinkách. To je úplně na pohodu, člověk staví na rovině. A když to je, staví tady u týhle, no, už nemáme prachy. Kurňa, nemáme prachy, musíme to poslat. Kolikže potřebuju? 23. Neušetříme něco tady? To 18, 20. 18, tady to pořád svítí, 17, 700. Nemáme, potřebujeme, aby nám přivezli lokomotivy něco. Tak šup šup, kde jste nějaký vláčkové, to potřebuji. Tyjo, 16, 300. Nemohl přijet něco o kousíček víc. Šup. Šup, princezno, dodělej to. Čekáme, až přijede Shinkansen nějaký a doveze tu ropu. Ty jo, 439 tisíc do mínusu, ano, to byl nový rok, ne? Hm. Ono skočili bance hnedka úroky. Hm, to je pěkný, jo. Kurňa. 353 tisíc mínusu. To se nám vůbec nedaří. Ta železnice na 953. Co prodělává? A my jsme tam měli nějakou výstavbičku, no. Trasa dvojka, tady jsou dvě trasy, ale 191 vlak asi něco dovez. Jasně, že dovez, no. To je pořád pěkný tohle. Já si asi naposledy půjčím. Jinak fakt nevím. A
Tenhle ten hardcore, je to fakt brutál. Necháme ještě jednou ten vlak projet. A když tak si půjčíme. My jsme se možná dali dva vlaky. Už to je strašně moc peněz, to nemáme prostě. Kolikátka tady běžíme na 200. Uvidíme, necháme ho dojet. Se nám to taky celkem kupí. A kdybychom když tak měli ještě jednu ropu záloze, kdyby chtěl někdo vozit. Tady je blbý, že ten kamenolom je takhle pod tou horou, tyjo. Tady by to bylo moc výborný. Hnedka dvě města bychom měli obsloužený. Pojď, slož to tam za 300, já se to tady hnedka vystopnu. 300, ježíš, to je málo. Dobrý, máme 119 hadrů, zastavili jsme si to. Nikdo si nic nepůjčuje, nikdo nic neviděl. Potřebujeme, co to je? To je stavební matroš, že jo? To je stavební matroš, ty chtějí žluťáci asi, že? Stavební matroš, chtějí žluťáci. A žluťáci jsou tady kde? Žluťáci jsou tadyhle na kraji. Což je hezky pěkný. Tak to se hned kfiknem, když máme ty love. Moc love máme. Čtyřicet, jo. Ale to tam fakt nedám. Jako tady ta továrna vypadá pěkně, jako proč ne? Ale za hrozný ranec. A teď to bude lepší. 12. Výborně. Teďka zřídíme depíčko, odkud oni budou vyjíždět. Nastrám se mu. Tak, koupit máme nějaký prachy, máme ještě. Takže dáme si naší barvičku, koupit. 3 vozítka. Není to žádná paráda, ale na začátek by to mohlo stačit. Naložit plný náklad, teď to tady pustím. Pojedeš do prdele, nepustím, když my tady nemáme to depo. Kurňa, jsem zapomněl jsem umístit to depo. Peču na to, půjčím se prostě půjčit, půl míče. Umístíme sem rychle to depo. Já si fakt myslel, že jsem to tam dal teda, jako no asi. Asi bohužel ne. Asi bohužel, anebo bohu dík ne, a tady to doufám, že nebude za půl miliardy. 22. Tak, přidat nádražíčko. A s tovarem pojedete pak se mnou. Cože? Jo, abych se vracet na jedničku tady tím směrem. No, tak tady vzniknul takový malinkatý oválek. Tak, to můžeme pustit. První auta nám jedou. Když jsme říkali, vám, že to mají celý naložit. Počkej, já to ještě si přikoupím. Přikoupíme ještě tak, já nevím. Tak, pár vozů. Zaradit na poslední trasu. Tady budou čekat. A tyhle ty zase jaké lejmani úplně jedou opačně. Tohle člověk nepochopí toto. To je prostě vypatlaná hra. Kam jedeš, do prkvenčic? Ježiš, já jsem jedel na špatnou trasu. Aha, tím se všechno vysvětluje. Do depa. Do depa. A do depa. Já jsem vás založil na špatnou trasu. Co, jeden plný? Výborně, kamen funguje. Teda tyhle dva jelimany, 3, teda jsem dal na špatnou trasu. Takže nám to pěkně taky hromadí, tak když jsme v tom. Zařadit. To si děláš prdel, jestli to moje vozidlo není naštěstí. Proč se mi neukazují trasy? Dvojka prostě. A neukáže se to. Ty pojedeš zase dolů, jak je tvým dobrým zvykem, že? Tak. Teďka vezmeme tyhle ty naše nový kluky, kde to je? Ty jsou tady. Tak, jeďte, doufám, že zase nepojedeš dolů, jak je Liman, dobře, jdeš výborně teďka.
Pěkně ti to jde, tady se nám to produkuje. Pojď si tady počkaj, to bychom mohli mít. Třeba splatit aspoň jeden úrok, ale... 230 tisíc, tady se nám to fakt kupí. Stihli jsme to nebo ne? Nestihli. Tak při další obrátce dokoupím asi jeden vagon, protože tady nám toho fakt hodně čeká. To celý neodebere, no. Tady se nám to taky pěkně hromadí. Prasa 3 a 4, uka kam vede 3 a 4. 3 a 4 jsou dole a na tadyhle chtějí víc, no. To se dá celkem čekat. Pečem na to, nebudem kupovat vagon. Co je pro nás důležitější, koupit vagon nebo posílit tyhle trasy? Doufám, že posílit tyhle ty trasy. Koupíme 6 vo... Tyhle nemám prachy. Už zase nemám prachy. Dovez to sem, máme hnedka 500 miliardy. Tyva, ne to nikdo sežral, prostě někdo zjížděl koupit svačinu a 100 tisíc je v čoudu. To nevadí. Co jsme to říkali, 3 a 4, že jo? Ne. 1, 2, 3, 4. Tak. 1, 2, 3, 4. Vladit na trasu. Trojka. Tak, kolik nám zbylo? 5? Ještě nám zbylo možná nějaký parníčky. A tady se nám to kupí na jakou trasu toto? Na trasu číslo 5. A 5 nám vypadá jak sakra. 5 jezdí dolů, OK. Tak. Teď jsme úplně nakoupili všechno, co jsme mohli, a na 5. Tady musím jenom pohlídat, aby nám tady nevznikl nějaký nesmysl. Jedou doufám nahoru. Jo. Jedou nahoru a tyhle to je co sakra za lidi. Ty jedou zase odkud. Ty vyjeli úplně špatně, měli jet opačně. Tady tak nechápu, že oni neopraví tento bug, jako. A tady ty dolo jedou taky špatně, že? Ještě musím obrátit tyhle ty 4 ty lídy. Tak, 4 ty lídy obrácený. No a pojďme hop, kluci. Uvidíme, jestli to bude nějak jakoby fungovat. Takže zavedli jsme dneska novou jednu trasu. A je s těma budrama. Tady něco vyrábí. Kluci sem taky asi něco dovezou. Ten jde úplně prázdný, tady jsme měli počkat. Tady jsme měli dát taky to, aby to naložil komplet plný. Tady prostě, aby počkal, až to bude plný. Tak aspoň ten poslední tam bude čekat. Ale ty se v pohodě vrátí. No, jsme ale brutálně v mínusu. Tady to kluci odvážej, nám tady přibyli nějaký. Tady jsme to taky rozšířili. Tady nám jede lokomotivka. Zatím oni to využití trasy máme dokonce ne teďka. Tady jsou to plný, nebo proč jako to nikdo nechce? Nejsou to plný, ale... Tady to kluci taky vyskladnějí trošku. Jasný. Jsem dovez nějaký prachy, ale je to špatný, no, jak se koukám na tu finanční situaci. V bance splácíme skoro 300 tisíc a my si na to nedokážeme vydělat, no. No, uvidíme příštím díle, jak na tom budeme. Máme rok 1913 a uvidíme se příště. Takže mějte se krásně a mějte se krásně. No, tohle asi nepůjde. Jsme pokakali asi s tou lokomotivou na začátku.